Závěrečný závod mistrovství republiky v motoskieringu se jezdí tradičně, pokud sněhové podmínky dovolí, v Dobřanech v Orlických horách na známé autokrosové trati. Letos zima přála, a tak seriál mohl končit podle tradice. Byl to pěkný seriál a hlavně napínavý. Před šestým a závěrečným závodem měli ještě tři dvojice šanci na titul. Patrik a Miroslav Šrolerové, Lukáš Mohaut s Václavem Hotovým a Josef Mňuk s Filipem Langrem. Takže solidní zimní počasí, všichni se těšili na závody a mnozí i na jedinečný řízek s bramborovým salátem. A co bylo nejdůležitější, skvěle připravená trať, která dovolovala poměrně vysokou rychlost. Projevilo se to už v rozjížďkách, do kterých nastoupilo celkem 19 dvojic, což byl největší počet v letošní sezóně. Nejlepší výsledky zajeli loňští mistři Josef Mňuk a Filip Langer, kteří dvě své jízdy vyhráli a jednou byli druzí. Vypsali si tak důležité tři bonusové body do konečné klasifikace šampionátu.
Drama přinese i poslední finále letošního olympijského poháru, kde tentokrát startovalo 37 dvojic. Do vedení šli František Kilar a Tadeáš Majval. Za nimi byli Jindřich Lux a Vojtěch Fiedler a je pronásledovali Jiří Kavka a Pavel Sabota. Lux a Fiedler si krátce předtím museli vybojovat postup z finále B. Měli tedy o jeden těžký závod navíc. Přesto předváděli velký souboj s Kavkou se Sabotou a ze třetí pozice jim sekundovali Kilar s Majvaldem. Jiří Kavka a Pavel Sabota se probili do vedení, ale Lux s Fiedlerem jim nedali vydechnout. Škoda, že tyto posádky nejezdí mistrovství republiky. Ale chybička se dohodila. Obě dvojice měly kolizi, Kavka upadl, Lux s Fiedlerem nezůstali spojeni svým lanem a tak se do vedení dostali lídři orlického poháru Kilar a Majvald. Ale vůle Luxe s Fiedlerem byla neskutečná. A tak poprvé v historii našeho motoskeringu zvítězila dvojice, která si postup do finále A musela vybojovat v Bčku. Druzí dojeli Kilar s Majvaldem a třetí Olzi Kusil a Jaroslav Hynek. V orlickém poháru byla situace opačná. Ten vyhráli Kilar s Majvaldem a Lux se Sabotou byli druzí.
Drama přineslo i poslední finále letošního Orlického poháru, kde tentokrát startovalo 37 dvojic. Do vedení šli František Kilar a Tadeáš Majval. Za nimi byli Jindřich Lux a Vojtěch Fiedler a je pronásledovali Jiří Kavka a Pavel Sabota. Lux a Fiedler si krátce předtím museli vybojovat postup z finále B. Měli tedy o jeden těžký závod navíc. Přesto předváděli velký souboj s Kavkou se Sabotou a ze třetí pozice jim sekundovali Kilar s Majvaldem. Jiří Kavka a Pavel Sabota se probili do vedení, ale Lux s Fiedlerem jim nedali vydechnout. Škoda, že tyto posádky nejezdí mistrovství republiky. Ale chybička se vloudila. Obě dvojice měly kolizi, Kavka upadl, Lux s Fiedlerem nezůstali spojeni svým lanem a tak se do vedení dostali lídři Orlického poháru Kilar a Majvald. Ale vůle Luxe s Fiedlerem byla neskutečná. A tak poprvé v historii našeho motoskeringu zvítězila dvojice, která si postup do finále A musela vybojovat v Bčku. Druzí dojeli Kilar s Majvaldem a třetí Oldřich Musil a Jaroslav Henich. Vůle Luxe s Fiedlerem byla neskutečná. A tak poprvé v historii našeho motoskeringu zvítězila dvojice, která si postup do finále A musela vybojovat v Bčku. Druzí dojeli Kilar s Majvaldem a třetí Oldřich Musil a Jaroslav Henich. V Orlickém poháru byla situace opačná. Ten vyhráli Kilar s Majvaldem a Lux se Sabotou byli druzí.
A rekapitulace nakonec. Kilar s Majvaldem vyhráli orlický pohár. Skokanem roku se stal Pavel Dvořáček. Osobností sezóny Josef Vašíček, časoměřič a statistik. A nejlepším pořadatelem Dobřany v Orlických horách. Třetí skončili Lukáš Mohauta, Václav Votový, druzí Josef Ňuk a Filip Langer a mistry jsou Patrik a Miroslav Šrolerové.